Dobrý den, dámy a pánové. Jsem rád, že vám můžu dneska povykládat něco o areálu otevřené zahrady. Trochu se vrátíme z toho extravilánu do krajiny, teda do města. Pan Hladík nás tady vrátil do Brna, takže data z něho budu prezentovat. Že se něco děje v krajině, ve městě, s naším životem asi všichni registrujete. My v otevřené zahradě, potažmo v Brně, se snažíme tady ty změny měřit a následně samozřejmě prezentovat. Že loňský rok byl poněkud divný, asi jste všichni zaznamenali, zvedla se nám průměrná denní teplota, začaly nám přibývat tropické dny, začaly nám přibývat tropické noci, že ubývají srážky, v průměru v Brně spadne 500 mm, jak bylo prezentováno, ale co se stalo loni, 5, teď jsem se zapletl, srážek ubyla a najednou se v tom našem městě začalo žít hůř. Pokud se budeme tvářit, že těch srážek je víc nebo je dostatečné množství, veškerá ta zeleň, která je jeden z adaptačních opatření, fungují skvěle. Nicméně samozřejmě tady ty extrémní stavy nás zase donutí zamyslet se i nad stavem třeba těch zelených střech, jestli pak není vhodné v určitý moment jim trochu té vláhy přisunout a zajistit samozřejmě ty pozitivní vlastnosti. Pokud jste u nás ještě nebyli, tak vás samozřejmě k nám zvu. Přijďte se k nám podívat, popovídat si, není problém. Areál otevřené zahrady je pod Špilberkem. Věnujeme se tam mnoha adaptačním opatřením na malém areálu nebo na malé ploše. To znamená od samozřejmě výroby obnovitelných zdrojů energie, fotovoltaika, solární kolektory, vyrábíme si teplo a chlad pomocí tepelných čerpadel a hlubinných vrtů. Zabýváme se samozřejmě dalšími adaptačními opatřeními, jako jsou zelené střechy, zelené fasády, recyklace dešťové vody, hospodaření se šedou vodou a snad jsem nic nezapomněl. Samozřejmě základní myšlenka celého areálu, tak jak by mělo být, je samozřejmě uhlíkově neutrální provoz. To znamená postavit ty budovy, postavit ty areály tak, aby byly samozřejmě v největší míře soběstačné a to málo energie, které potřebují, tak samozřejmě musíte nakoupit a pak samozřejmě je důležité, odkud nakupujete. Dneska jedna z voleb je samozřejmě nakupování certifikovaných zdrojů, takže tím se dá samozřejmě ten uhlíková stopa ještě vylepšit. To, že umíme dneska stavět budovy, připravit je na zimu, minimalizovat potřeby tepla, tak to už umíme, v tom jsme dál. My v areálu máme 2 pasivní budovy, kde vlastně se teda mírně nad, pokud jste tady opravdu stavaři, nicméně co se týče těch spotřeb, jsou to ukázkové budovy, které vlastně můžou mít až 10krát méně spotřeby tepla než dejme tomu běžné budovy v České republice. Bavíme se o administrativních budovách. To, co je oříšek v dnešní době, je samozřejmě připravit budovu tak, aby zvládala ty vlny veder, což nám vlastně ve většině nestačí jenom kvalitní izolace, ale ta budova se musí připravit vlastně již z exteriéru na to, aby samozřejmě nepouštěla to sluníčko, nepouštěla tu energii dál do budovy a tím předcházela přehrátím. Tohle je příklad 2 budov u nás v otevřené zahradě. Jedna, která dosahuje nízkých nároků na chlazení, tak má zelenou střechu, zelenou fasádu šťásti, exteriérové stínění plnoautomatické versus budova, která nemá zelenou střechu, má pouze fotovoltaiku, je, dejme tomu, zvolena nevhodně fasádní materiál,
vnější stínění je pouze manuální a tak dále. Takže i tady je vidět obrovský vliv té konstrukce, fasády, té exteriérové konstrukce na vliv, na energetický vliv té budovy. Dneska vlastně zjišťujeme, že samozřejmě pokud ty budovy, areály jsou energeticky náročné, dneska opravdu se nejenom netopí, dneska se většinou, dejme tomu, většinou dobu třeba v těch budovách chladí a samozřejmě není to levná energie a nám se vlastně jeví jako nejlepší samozřejmě využívání tepelných čerpadel ve spolupráci s hlubinnými vrty, kde opravdu ta účinnost výroby té energie je obrovská. Jenom takový detail, já se trochu vrátím. Můžete si tipnout, kolik nás stojí topení a chlazení tady těch dvou budov, která každá z nich má 1000 metrů. Pokud jste byli rychlí, tak odpověď je 60 000 korun. Pokud bydlíte v rodinném domku, tak ten poměr si můžete velice rychle přepočítat. Vliv zelené střechy na tu budovu je vidět samozřejmě okamžitě z termosnímků, rozpálené plechové střechy, jižní pálené tašky, asfaltové pasy a tak dále. Všechno to jsou plochy, které akumulují energii a následně vyzařují do okolí. My v otevřené zahradě sledujeme vliv a účinnost tady těch zelených střech. Více samozřejmě bude v odpoledním workshopu, tady ten času je docela málo. Jenom v rychlosti letní a zimní graf, jak působí zelená střecha na naši budovu. V létě samozřejmě teploty stoupají k 35 stupňů. Průběh teplot v 10 cm intenzivní zelené střechy je velice mírný, tudíž vlastně ona působí jako přírodní klimatizace. Podívám se, kolik mám času. Super. Že samozřejmě má zelená střecha pozitivní vliv na budovu i v zimě, tak to se dá taky samozřejmě naměřit, kdy venkovní teplota může klesat k -10, -15 stupňů a pak samozřejmě zelená střecha působí jako další izolant, další taková zábrana proti průniku zimy do budovy. Na úvod jsem tam měl samozřejmě postavit budovu tak, aby spotřebovala co nejméně energii na topení, na chlazení. Velkou část energie samozřejmě s cílem snížit uhlíkovou stopu, tak samozřejmě energii si na místě vyrobit a samozřejmě, co je nejdůležitější, je i umět ji spotřebovat, protože pak to samozřejmě dává i ekonomický smysl. Šetřit nakupovanou energii v řádu 3-4 koruny za kWh, jak kdo. My v otevřené zahradě vlastně máme kompletní jednu střechu s fotovoltaickou elektrárnou, dokážeme 95% okamžitě spotřebovat, takže i ta návratnost je velice rychlá. Už zrychluju. Hospodaříme s dešťovou vodou, sbíráme dešťovou vodu ze střech, sbíráme z pozemků, využíváme ji pro splachování toalet plus závlahový systém v zahradě, v budově, nahrazení pitné vody. Tady tou dešťovou nebo užitkovou vodou lze dosáhnout až 70% úspor, taky nezanedbatelné číslo. Měříme uhlíkovou stopu, která se pohybuje, jak už jsem jednou říkal, 5-10krát níž než běžná standardní budova. Tady v roce 2017 jsme vlastně přešli na nákup energie z certifikovaných zdrojů, takže vlastně taková nakupovaný uhlík, by se dalo říct, se nám znížil ještě rapidně a je to opravdu jedna z nejnižších ukázek v České republice. V rámci našeho působení se snažíme přenášet naše dovednosti, zkušenosti s provozem tady těch nízkoenergetických budov, takže vlastně spolupracujeme s projektanty, s investory, kde vlastně předáváme naše informace dál a přenášíme ty informace a vznikají další areály v Brně, které vlastně mají prvky
adaptačních opatření, které jsem již zmiňoval. Tohle je pohled na areál, který sídlí v Komárově na Svatopetrské, kde vlastně krom, dejme tomu, zelené fasády, vzniklo opravdu všechno, co má být. To znamená kvalitně, je to rekonstrukce, kvalitně zaizolovaná budova s 80 nebo 70 kW píkovou fotovoltaickou elektrárnou, která v letním měsíci se dá považovat za plusovou, protože ta fotovoltaika dokáže vyrobit tolik energie, kolik sama nespotřebuje ani ta budova, a ty přetoky vlastně se pak rozprsknou v rámci celého areálu do dalších budov, takže má význam. Máme tady zelenou střechu, vnější stínění a samozřejmě, co je nejdůležitější v těchto areálech, je samozřejmě i chytrý systém řízení, protože v dnešní době jsou ty budovy předspané technologií, takže je potřeba samozřejmě myslet i na ten chytrý systém řízení těch budov, aby jsme mohli těch minimálních energií nebo spotřeb dosahovat. Tečka. Děkuji. Děkujeme.